Takže dneska si zahrajeme Don't Get Eliminated, to znamená, že nesmíme vypadnout. OK, co tady to píše? A kde velký zmazenový klan vás donutí zápasit proti ostatním hráčům v nejděsivější hře vašeho života. OK, to zní docela děsivě, jakoby, ale já se to nebojím a jdu na to. Tak jsme tady a já už ho vidím, on tady, už tady stojí vzadu. Moc jak to vypadá, to je strašný. OK. Tak, jinak mělo by to fungovat na styl Robinsonová ostrova, pokud ho někdo viděl. Vlastně jsou tam dva týmy a ty týmy prostě zápasí v různých minihrách, kde vlastně získají totem, aby nemohli vypadnout. Ten tým, co prohraje, tak musí hlasovat a musí vyhodit jednoho svého účastníka, jakoby v týmu, takže snad to nebudeme my dneska, jo, už jsme tady na dva týmy, ok, já jsem v červeným týmu, mám tady dvě holky a už tady nás mluví týpek, dal jsem hodit do dvou týmů, ok, máme nějaký čas tady podívat, se tady podíváme vlastně jak to vypadá, a už to začíná, ok, musíme vlastně na správnou barvu musíme jít, když nám to ukáže, ok, fialová tady, nice, dokud nevypadne celý jeden tým, tak budeme hrát. Zelená, nice. Hele, je 5 modrých a my jsme 3 červení, což jakoby je docela nevýhoda pro nás, je nás míň, že máme menší šance na výhru, ale my to zvládneme. Ok, co bude dál? Modrá, pojď, yes, mám to. Týpek tam emultuje vzadu. A hele, už vypadly 2 modrý, já ani nevím jak se to povedlo. A jeden náš, ok, jsme poslední 2 z našeho týmu. Zelená, kámo, kde je zelená? Není kde zelená, my jsme všichni chcípli, ne. A vyhrál ti modří, to oni měli štěstí, že vypadlo jako poslední, ok. Já nevadí, to jsme si jenom ukazovali, jak to funguje, že není se čeho bát. A já se chci podívat tady do ty ventilace, co tam je. Pomoc? Tady je myš nějaká, co to je? No jelikož náš tým teďkom prohrál, tak teďkom budeme hlasovat a musíme vyhodit jednoho našeho teammatea. My jsme 4, takže snad nevypadnu. Já tady mám v týmu Napoleona. Ok, já vyhodím třeba Elia. Budu hlasovat. Napoleon. Jsem safe, nice. Mě nevyhodil, ok. Napoleon je taky safe, kámo, hezky. Tak se točí. Ok, hele, jsou tady 2 možnosti. Johana Babak, anebo Elia. A vypadá... Johana Babak? Ne, on si dělal srandu. Aha. Takže Elia vypadne, on si dělal srandu, kámo. OK. OK, tak přišli jsme od jednoho teammatea. A jakož nás bylo málo, tak se teď spojili týmy. A každý jde sám za sebe, takže tady už nehrajeme týmově. OK, ale musím tady tohoto přeskakovat, tak to bude docela těžký, ale snad to zvládnu. 3, 2, 1, pojď, tak. OK, ale zatím je to pomalý. Týpka už tam vypadla. A další vypadlo, co? OK, Napoleon je tady vedle mě hnedka. Jinak pokud si myslíte, že vyhraju, tak napište do komentu, že mi věříte. Já myslím, že bych to mohl dát. To je speed, kámo, co to je? What? Jak to, že nás žije tolik? Hej, tady stačí už jenom skákat. Tak to je už o náhodě. Já mám další mezeleník, já ho ani neklikám. Jeden vypadl. Poslední 2. Spadni. Ne! Kámo, já jsem byl jako druhý. Ne. OK. No, tak nic. Kámo, to bylo tak o náhodě teďkom, OK. No jelikož ona vyhrála, tak získala imunitu, takže nikdo jí nemůže teďkom jakoby hlasovat, aby vypadla. A teďkom máme hlasovat vlastně mezi sebou. Bojím se toho, že teďkom vypadnu, protože ty lidi obvykle hlasují ty lidi, co jsou jakoby lepší, aby se zbavili konkurence. Což já to chápu. OK, já bych si dal nějakou zmazlinu, jestli můžu. Už jsme tady zase, jdeme hlasovat. Já budu hlasovat třeba to není Wednesday, kámo, to je Wednesday, ok, tak budeme hlasovat Wednesday. Se tam nevyhodí mě ty lidi. Budu doufat. Nice, jsem v pohodě, ok. Tak se Napoleon nějaký safe, hezky. Ok, bude to jedna tady z těch 2. Poslední 2 možnosti, Johana Babak nebo Wednesday. To je Wednesday zvyšek, kámo, to je to. Jen udělal zase stejný joke, on prostě řekl, že je safe. A řekl, dělám si srandu, vypadneš ty. Ok, tak čau Wednesday, ahoj. Budeš nám chybět. Hezky, kámo. Ok, jdeme na další minihru hnedka. Musím se vyhýbat padajícím kamenům. Ok, tak to bych mohl dát, jakoby to není nic těžkého, že jo? Vyhnout se padajícím kamenům, to není těžkého. A tady se otáčí ta plošina, aha. Jož, ok. Tak musím dát pozor, ať se neotočí a nebude to padat na mě. Ok,
Ne, týpka, týpka, jak to sejva. Tady ta týpka se ani nehýbe, prostě, jak to žiješ. Jak to žiješ. Ona se nehýbe, Napoleon, ne. Ty chcípne. Už je po ní. OK. Jsme poslední 3, hele. Ne. Kámo, jak se otáčelo na mě teďko. Co je, kam jdeš? Týpek spadl, OK, jsme poslední 2. Čau, babe. Teď ne, já nechci. Ne. Kámo, hej, jaký jsou šance? Já jsem chtěl prostě tam proběhnout, aby mě to nehytlo a já jsem to nestihl. Okay, ono to strašně moc lidí ujívo, my jsme poslední 4 už. A ona má imunitu. OK, hej. Johano. Uděláme tým, Johano, já jí napíšu. Nebo já napíšu, já udělám tady tým s ním. Hello, let's vote. Let's vote. Johana. OK, hi, on mi napsal hi. Hele, já se tady s ním domluvím, že budeme votit tu Johanu. OK, hele. Mám tady teammatea. Týpek hlasuje teda tu Johanu. Doufám, že mě nezadí týpek. Budu mu věřit, hele. Vypadá jako v pohodě cápek, jakoby. Yes, jsem safe, OK. Jsou tady 2 možnosti a jelikož já jsem hlasoval Johanu, tak typu, že to byla ona. Takže Johana vypadá, OK. Tak Johano, ahoj. Mám tady alianci s týpkem. No, Johana už není mezi námi. OK, hele, až skončí hudba, musíme si sednout na židoj. A kdo zůstane jako poslední, tak vyhrál, že jo? Takže musím tady koukat na židoj. Nevím, a to se vyletí z toho kanónu. Židoj, kde je židoj? Ahoj, židoj? A tak Envil. Židoj. Yes, sedím. Promiň, kámo. Já jsem nechtěl. Já jsem tě nechtěl vyhodit, OK. Ale tady ta týpka to docela jakoby světí, jo, jako. Je nějaká dobrá. Židoj, pojď, bude moje. Yes, nice, já jsem to vyhrál, mám imunitu. OK, teď už jsem v top 2, yes. Yes. Seš moc dobrý, OK. Děkuju. Ty taky. YouTube. Takže, jakož my jsme kámoši, kámo, tak já myslím, že je jasný, kdo vypadne. OK, budu hlasovat tu týpku, hele. Já jsem tady s tím týpkem, kámoš, takže nemusíš se bát ničeho, kámo. Já tě nevyhodím, to bych si neskusil nikdy. OK, hele, jsme poslední 2. Co to je? Gratulujeme finalistům. Jeden z vás 2 vypadne. OK. Užijte si úžasnou večeři. OK, já se tady dám. Co to je za... Kámo, tam jsou oči. Tam jsou oči, špenát, brambory. OK, já si dám. Vypadá to, že to bude asi dobré jídlo. Zničili jsme stůl, no kámo, ty to zničil, jakoby, já jsem se toho stolu ani nedotkl. Ta týpka, nebo ty lidi, co vypadly, tak hlasujou toho, koho chce, aby vyhrál. A jakož tady jenom ta Lana, ta jak jsme teďko vyhodili jí, tak ona hlasuje mezi náma 2, aby prostě vyhrál jeden z nás. Pojď, dej hlas mě, prosím. Máme vítěze? Kdo to je? Yes, pojď. Ne! Bro! No. OK. No a vinu, máma. A mě vyhodil. OK, kde jsem skončil? Já jsem v pekle. Jakož to bylo docela krátký, že to hodně jívo. Tak dáme ještě jedno koho. Tak jaký jsem tým, hele. Já jsem modrý tým, OK, mám tady docela jako cool lidi, mám tady Bacona. Konc to má vzal boty, ten týpek. Už má dámský podpatky. OK, ale tak jsme tady další minihry a první tým, co dokončí vlastně tady to obíčko, tak vyhrál. Týpek píše ne, OK, takže asi mu to nepůjde. To zvládneš, kámo, pojď. OK, on nezvládl skočit na tu krabici a já jsem to pokazil, co dělám. A týpek se nějak seká, mu to vůbec nejde. Jo, já to zvládnu, já jsem perfík na tohle. OK, nice, 2 z našeho týmu to už mají, já jsem 3, čau. Enemy týmu to vůbec nejde tam, jak na to koukám. OK, my jsme to dali 4 z našeho týmu a z enemy týmu to nedá ani 1. Kámo, ono to od nich chodí strašně moc lidí. Oni tady zbyli jenom 2, takže jeden z nich vypadne. To, který padne, to bude o náhodě.
že oni každý dá hlas tomu druhému, že jo? Takže to bude pade na pade, že někdo vypadne. OK, kdo bude safe z těch dvou? Ten týpek? Ta týpka vypadla. GG no. A už nám se to tam málo, takže typu, že se teď potom spojí týmy. Jo hele, už se spojily týmy, takže nice. Takže teďkom je nás posledních 5. A teďkom vlastně už to bude, kdy každý za sebe. Co to je, kámo? OK, hele, plní, co tohle dokončí, tak vyhrál imunitu. A kámo, to vypadá, že bude nějaký těžký. OK, počkám, než se to pohne ta hlava. Teď použiju boost. Čekat, pohni se. Nice. Boost. Boost. Teď to vyskáču, pojď. Zatím jsem plný, zatím mi to jde. Hlavně nesmím spadnout. Okay, tady se vyboostím. Co tohle? On to mizí za mnou. Mám to? Ne, a tady je konec. OK, poslední skoky a mám to. Pojď. Yes. To a týpek byl hnedka za mnou, tady ten Uvu. OK, tak toho musím vyhodit, kámo, ten je moc dobrý, ten se mi nelíbí, hele, toho vyhodíme. Já mám imunitu, takže já se nemusím vlastně ničeho bát, já se tady můžu prostě lehnout a prostě počilovat. I počkej, tady jsou po bojku moji kamarádi, tamhle je Lody, sedí. A co tady dělá Pou, kámo? Kdo vypadl? Ta holka nějaká vypadla? OK. Kámo, a co dělá prostě Pou? A tady je Kikles, čau Kikles. OK, tady zase prostě ten, co má bramboru na hlavě, tak prostě vypadne. Takže důležitý asi, jo, už tam vidím, že týpek má. Ne, mě to nebudeš dávat, kámo. Mě to nebudeš dávat. Ne, a mi to dal ke konci. Ne, kámo, mi to dal třeba poslední sekundě. OK, ty jsi skončil, kámo, ty jsi skončil. Ten skončil. Jsou poslední dva, tam je ta holka na straně a ten týpeček. A ten týpek asi vypadne, on ji nemůže najít. On ji nemůže najít, tu holku. A už ji vidí, ale nestíhá to. GG, kámo. OK, hele, tak snad nevyhodí mě. Budu muset teď doufat, ale bojím se toho, že jakoby tady bude můj konec teďkom. Já budu hlasat to Ovu zase, ale tak uvidíme, no. Že by? Ne! Já nejsem... On si dělal srandu. Takže já vypadnu? Ne. Takže vyhodili mě. OK, no tak na třetí pokus nám to nevyšlo, tak nic. OK, a každopádně děkuji, že jste koukali na to video. Pro další takové video dejte like, koment, odběr a zase u dalšího videa. Čau.